Ahoj děti, na stránce nadepsané 7 modrý kruh pokračujeme druhým cvičením. Vy si přečtete zadání. Přečti, utvoř otázky a odpovědi, počítej a napiš, to se ozvalo, když jste to četli. No a protože jste už Počítali slovní úlohy ve cvičení 1, které předcházelo, tak si myslím, že byste se do toho mohli pustit úplně samostatně. Zvládnete to? Já si myslím, že ano. Takže prosím, přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. Výborně, tak jdeme na to. Četli jste. Malá Emma má šest rohlíků a láme čtyři rohlíky. Takže na co jste se asi zeptali, kolik té malé Emě, Emma, zůstalo rohlíků. Znázornili jste? Znázornili jste nejdříve tuhle informaci, že má šest rohlíků pomocí šesti koleček. Tak, No a potom lámala, to znamená škrtat, ubývalo čtyři, takže odzadu jste čtyři rohlíky, vlastně kolečka, škrtli. Potom jste vytvořili příklad. Měla šest, lámat znamená ubírat, takže minus čtyři, rovná se kolik? Dvě, dva, takže malé emě zůstaly dva rohlíky, ale tady máte už předepsanou odpověď. Malá ema neláme, čili zůstaly jí, zůstal jí dva rohlíky. Tak to byla ta úvodní slovní úloha a na tu druhou se podíváme tady my to máme tady správně, milá Ola má 7 housek a láme jednu, takže 7 bez jedné, 7 minus 1 rovná se 6, milá Ola, neláme 6, housek. Máte to taky tak? Já si myslím, že to nebylo složité a že jste tyhle ty slovní úlohy perfektně zvládli.